Free Time Gamers. Beat Session Gaming. Čau všichni. Nazdárek Sandále. Já jsem Galgan. A já jsem Joký. Zrovna jsme Free Time Gamers. Jo, a dneska tady máme jednu hru. Ano, jestli si po tomhle době něco zahrajeme. A zahrajeme si. Ano, zahrajeme si hru Crystal Clash. Odkaz bude v popisku videa, akorát nefunguje na Google Chrome. Jo, a protože hlavně je to, že Galganovi se strašně tato hra líbí, tak ano. Jsem si řekl jo. A jelikož je to taková hra s mečičkama, kde si protože jsme budeme mečičkovat a šermovat, uvidíte, tak jsme se rozhodli, že jako takové... Zpestření. Ano, přesně tak. Ten, kdo vyhraje tuto hru, bude mít to privilegium toho druhého šlehnout přes záda tímto plastovým mečem, který už věrní fanoušci určitě znají minimálně ze dvou mých videí. Takže tak, jo. Je plastový, jako není to nic extra, ale bolí to. To je sranda. To bylo jako, že fajn. Ne? Tak, meč na chvilku odložíme, protože by ještě jsme došli k úrazu. OK, hraje se to VSAD a... Právě nám tady vyskočila aktualizace Firefoxu, geniální. Nechcem. Tak, každopádně, hraje se to... Ovládá se to VSAD šípkama. Ovládání uvidíte každopádně, takže... Přesně tak. Ano, dáme Enter. Enter je vyměně, ne, dáme mezerní. Mezerní taky ne. Musíš kliknout tak a teď z tomu... Teď jsme to zkazili. Teď z tomu dal. Tak. Dobrá, tak, povedlo se nám to zpravit. A doufáme, že teď už to bude. Kde je tam již? Tady je, dobře. Tak, a teď enter. No, jako vidíte, a i co se ovládá. Dá se to ovládat i na GameStiku. to byla kombinace GamePodu a joysticku, jestli jste to nepochopili. Tak, jdeme na to, dáme ještě start. Ten start bychom dávali, jsem ví tak. Dáme start. Dáme space a zase nám to posune dolů. Dámy a pánové, uvedu vás, jak... Ano, tady to je. Takže... Hrajeme. Ještě jedno takové menší blbůstka. Hrajeme na tři kola, takže to musíme pamatovat. Teda, respektive... Kuda, to vlastně sundá, když na to šáhnu. Hrajeme na tři vítězná kola, takže... Může jich být pět, a tak vím šest. Šest nemůže být, okay, tak hrajeme? Hrajeme. Skoro. Já se víc soustředím na ty kuličky, než na tebe. To bylo dobré tuše. To jenom sakra. Ale to možná bylo nerozhodně. Nerozhodně, ano. Protože se středem. Ano, nesmíme se rytnout středem, ale mečičkama. Takže to potom neplatí. Já jsem jenom ten zelený... To bylo krásné. Já jsem ten zelený joky, je ten červený. Tak to. Co se z toho nevšimli? Ne, tak ono to bude asi zrcadlo, víš to tíž. Viděl jsi to, já jsem v jednu chvíli normálně prosekl tebe a ještě jsem i dokonce to odrazil to. A teď jsem ti, teď nevím, jestli to bylo nebo ne. Bude, yes! Nevím, či tam to nebylo. Yes. Dobrá, to uznám, to bylo hodně dobré tuše. Budeme se vyjadřovat jako správní šermíři. To bylo krásné tuše. Takže Galgan vyhrál první hru. Ano, musím si to pamatovat, je to 1-2 pro Galgana. Tím Galgan vede. Je to... Viděl jsi to? No, to bylo krásné. To bylo úplně krásné. To si přehráme instantní replay možná. Dáme instantní replay? Já bych dal instant. Nějak se mi vede, jenom pro ty, co to... asi to nikdo neví samozřejmě, ale... Před chvilkou jsme se rozcvičovali a v tom mě úplně Joky rozprášil a... A teď taky. Ale teď se mi nějak daří. Vypadá to... Sakra. Já jsem myslel, že já už jsem umřel, ale to jsem ještě neumřel. Středem. Sakra. Aha, dobře, tak jo. Dobrá, toho to už nebylo středem. Bylo. Nebylo, super. Tak. Aj! A ne! Jak to uděláš jeden blbédo? To nevěřím. Proč jsem to otočil? Teď to nevyšlo, ne? Jo. Sakra! Jo, je to mimochodem 1-0. Dala 1-1, ne? 1-1? 1-1. To je 1-0, ne? Jestli chceš pro mě, tak jo. Teď to nebylo samozřejmě. Jsem obětoval. To bylo takové falešné. Při falešné? To bylo jako Galgan. Ne! Tak jo, ukážeme aj speciální efekty. No,
Ne, jak to, co tam bylo? A to umění. Rotuje. Jak je v té reklamě? Ne, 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 ne. Ne, jo, 2-1, 2-1. Jo, 2-1, fakt jo, ne. Ještě jeden a děkuji. Aaaa, to jsem krásně udělal. Kurče peče. Oooo, viděl jsi to, jak se tam to ještě pošťáral úplně? Poštěl, úplně, tak to jsi si na tebe ještě dlábnul, i když jsi byl mrtvý. Jsi strašnej. Kupaj, nejsi škrtá. Záleží o všechno. Ne. Ne, ne, ne. Tak teď to může rozhodnout všechno. Pokud teď vyhraje jockey, tak vyhraje úplně všechno, jestli to nepletu. Jo! Jo! A my to změníme to místo jedné rány na tři rány. Na jedno! Já jsem jenom ignorujem a jsem to na dobrá brova. Tři rány, dáme to na tři rány. A asi jako na srandu. A Joky dá jenom jednu ránu. Jedna rána mečem bude stačit. Tak jo. Okay. Nemůžu tě takhle tak potopit před celým obecenstvem. Dobrá, takže my tady trošku přestavíme naše studio a hned jsme u vás. Yeah. Jo. Tak jo, tak je to tady, můj trest přišel a jako, abyste si neříkali, že přes tu mikro to přece nemůže volet, tak já budu tak ochotný, jako že si jsem dám. Tak jo, Joky, máš tu výjimečnou příležitost. Jelikož vám toto přečtu, tak ještě pronesu jednu řeč. Jelikož jsi blbéna, který neumí hrát hry, musím tě potrestat tím nejhorším trestem. Trestem jebnutím mečem přes záda. Ne, to je sprosté. Jebnutí není sprosté. A jo. Já. Chci ještě. Ne. Ještě. Zvědavý, ale to strašně bolí. A jo. Kdybys nebyl blbej, nestal by se s medvědem. Takhle jak to bylo v tom mrazíkovi. Samozřejmě. Po naučení z toho plyne jednoznačně. Nesmíte prohrát. Nebuďte blbej, ne. Dobrá. Tak já myslím, že to bylo proto to video bolesti až. Jak to říkají v tom filmu, s touhletou bombou končí. Ano. Takže pokud se vám to video líbilo, určitě nám napište komentář a nějak nám to dejte vědět. Pokud se vám líbilo, jak mi Joky mlátil, tak se s vámi něco je hodně špatně určitě. Tak vám přijdu a... No, a teda jménem přijde jak je? Starec.